ještě jedna noc přede mnou. Už jsem chtěl to pochopit. Pěkná rybička, jednou z toho bude nádherný obrovský kapr, krásný, polořádkáček. Tak, fešák. Ulovil zajímavýho kapra, měl jsem 4 záběry přes noc. Ještě teda ráno jsem zjistil, že jsem měl pátej, ale to nevím, jestli tam něco ještě jsem tam nebyl, protože vypadlý volovo je spadlej swinger, tak jestli už jsem to neslyšel, ten parák, jestli to dvakrát píplo a jsem na to nereagoval, nevím. Uvidíme. Jdem se podívat na tuhle, to je největší ryba z tyhle noci. Měl jsem jednoho ještě tak 14 kilo, pak byla tak 12 a 10. A tenhle se lehce přes 15. Policí. Má zdeformovanou hlavu. Se do budoucna určitě pozná. Hodně zvláštní kabra. Tak on to hlavně pěkně vidět, člověče. Mě bojlí z něj jde. Tečou z něj naše kuličky. Tím většinou, když jsme chytli kapry, že jsme ji chytli, já nevím, si myslím, že už 20 dobře, tak moc krmení z nich nešlo, že to byly čerstvě připlavané ryby, že jsem nafoukal vítr. Tak uvidíme, no. Nejvíc je tady zase úplná tato forma, si myslím, že 14-15 kilo ty ryby. Musíme počkat, až připlaví nějaký mohikán, no. Zhruba v půlce výpravy, tu 10 dní, tak uvidíme, no. Doufám, že nám pošleš nějakou pořádnou maminku. Volova dochází, všechno dochází, teda krmení máme dost. Tak čau. A víš, co máš poslat? Ty k mamu. Šupináče. Jsi do toho spálený, člověče. Nákla je domů. Už. Už. Tak jdem na ně. Jdeme na ně. Elite Strawberry a... Takhle už jsem si vyhodil koleno, tak... Pak mi vypadne asi jílka. Z něj bojlíš, takže se tam pár dní krmil na tom našem krmném místě a se na něj jdem podívat. Krásná. Takový do zlatova, úplně zlatý. Super. Super. Pěkná ryba.
Čau, Jarine. Co ti vzal za kuličku? Elitku 24. Super. Leželo to tam 2 dny a už 2 dny jsem ji měl předmočenou ve vodě, aby byla vylovovaná. Krásný, vyče z něj krmení, se tam krmí. Už je to více jak 30. záběr tato staryba, to jsem čekal. Chce říct týden, mohu být tak. To bylo obrovský špináče a... Vrátíme, ne? Jo, úplně ho pustím. Ty počkej ještě jednou, ty hoře. Aspoň jednou ruku. Ale jo! Je to tam, kámo. Je to tam. Asi po 11. noci, zhruba po 9. hodině, byl tady uragán, začala být hodně voda. Takže prostě to začalo stahovat různý větve, celou noc jsem běhal v prudu, ne že bych měl záběry, ale planý záběry, protože se mi chytali prostě do těch, do šňůr, ne jsem tam nedal tolik backlaidů, protože tady je hodně pařezů, tak jsem tam dal jenom jeden backlaid a nachytali se mi tam různý větve na to a teď prostě ráno přijel William a prostě i přes utáhlou brzdu na krev mi to začalo bípat, tak jsem tam jel, bylo to zhruba v 6 pařezech. 2 dny to tam leželo na 24 Elite Strawberry. No a vykotvičkoval jsem to z těch 6 pařezů a už to tam bylo na tvrdou toho posledního. Jsem tak jako lehce zatahal. No a ucítil jsem, že tam je ryba. Říkám, super, teď to vyjelo. Tak jsem jel zatím a viděl jsem, že ta montáž byla jinde. Já jsem ji položil do 4 metrů a montáž byla hloub za hranou. Zhruba v 5 něco metrech, tak mě bylo jasný, že se tam sama nedostala, že tam musí být kapr. A jak to vyjelo, tak mě kapr odtáhl strašně daleko, zhruba kilometr, jistě strašně těžký. Sumců jsem nachytal na bojový spousty, takže vím, jak bych poznal sumce a prostě to bylo, jak když tahám prostě obrovský zvíře. A taky to tak bylo. Po kilometru zhruba, co mě dotáhl, tak jsem myslel, že tam je bojka, on tam koukal z vody strom. No a samozřejmě ta ryba tu cítila, že mě tam zajela, tak byli tam povázla, takže se mi strašně nadal sodu. Naštěstí vyjela, měl jsem tam odsou 1400 háček, prostě, který je super do váze, drží. Měl jsem tam silnou stiftku, softku měkkou od Soulu, 25-litrovou od Milano, prostě drží to perfektně. A prostě na tom konci, když se to objevilo, tak jako prostě jsem úplně, úplně vyřízený člověk. Když jsem tu rybu spatřil, tak mě hned bylo jasný, že to je ten kapra, prostě největší rekord tady prostě tohohle z toho jezera. Ta ryba dokonce jednou měla 36,80 kg, což je vůbec francouzský rekord kapra. Teď to bylo přetřením, teď má 35,80 kg. Je to úžasný prostě, ještě jsem se z toho nespamatoval. Takže koliká ta ryba přes 30 kg? To je první ryba přes 30 kg. Tak to bylo tvařivý! První! Je to můj 50. kapr, kterýho jsem vůbec chytil přes 20, trvalo by to strašně dlouho. Asi 3 měsíce prostě, co mi nevedlo věc, když jsem měl velkou ryku a mě spadla.
Oh!